Tato kniha se jmenuje Rudolf Hrušínský 100 rozmarných let, jako léto. Má 400 stran a je krásná. Je tam, počítám snad všechno, co se dalo o tomhle velkém herci zjistit a nafotografovat. Je tam spousta fotografií. Já přidám jenom to, co znamenal Rudolf Hrušínský pro mě. Když jsem se s ním prvně na plátně setkal, tak za svým jménem měl vždycky ještě v titulkách ML Rudolf Hrušínský mladší, aby se odlišil od svého otce. Vzpomínám si, že první film, kde mě okouzlil, se jmenoval Hostinec u kamenného stolu. Bylo mi asi 12 let, v roce 1948, když jsem ho viděl. Mám ho do dneška rád. A tam hrál Hrušínský jako mladík jednoho ze synovců záletné paní Hostinské. A tam jsem si řekl, tohle je můj herec. Když jsem pak svého herce sledoval na divadle a ve spoustě filmových rolí, uvědomil jsem si, že má zvláštní kouzlo. To spočívá v tom, že působí jako magnet. I když je na scéně víc lidí, vy pořád sledujete jeho a jste zvědaví, co řekne, co má v očích. A připadá vám, že on nedává do těch rolí ani tolik energie, kolik by mohl. A tím vzniká dojem civilního herectví a dojem mistrovství a nejenom dojem. Potom, co jsem vám teď řekl, je vám asi jasné, co to pro mě znamenalo, jak velkou radost jsem měl, když Rudolf Hrušínský přijal roli v některém z filmů, k němuž jsem napsal scénář, nebo na které jsem se podílel. A zrovna asi pochopíte velikost té hrůzy, když si člověk uvědomil, že měl být na plátně v jednom filmu s ním. Ty filmy byly čtyři. Tři veteráni, Kulový blesk, Vesničková středisková a Obecná škola. Když se točili Tři veteráni, tak jsme spolu měli dokonce na Barandově šatnu s Rudolfem Hrušínským, tak jsme si povídali. A já nikdy nezapomenu na to, jak jsem se optal, pane Hrušínský, a hodně vás tlačili, abyste odvolal podpis k petici 2000 slov, a on říkal, byli neúnavní. A já jsem říkal, a jak jste s tím naložil? A on povídá, já jsem jim řekl, že to nemůžu odvolat, protože se každý ráno holím. A oni tomu nerozuměli, tak jsem jim řekl, a já se holím před zrcadlem, víte, a hrozí nebezpečí, že bych se podíval každý ráno do zrcadla a každý ráno bych zvracel. I kvůli tomuhle jsem ho měl a mám rád.